Vysílání pracovníků je vlastně problematickým jevem, který už od 90. let je spjatý s různými nekalými praktikami nebo intenzivním vykořisťováním pracovníků. A můžeme v něm vlastně sledovat rozpor mezi volnotržní logikou, mezi volným pohybem pracovníků a volným pohybem třeba služeb v rámci evropského trhu a na druhé straně vlastně ochrany sociálních práv, ať už pracovníků, nebo občanů Evropské unie. Jedním z nejpalčivějších problémů toho druhu pracovní mobility je řetězení subdodavatelů a rozmělňování zodpovědností za pracovní podmínky, za dodržování pracovních podmínek. Takže je obtížné nebo v některých případech téměř nemožné zjistit, identifikovat faktického zaměstnavatele. Často se stává, že na konci dlouhého řetězu různých subdodavatelských firem a pracovních agentur je společnost, fiktivní společnost, která se schovává za poštovní schránkou, ale de facto neexistuje. Mnohé výzkumy ukázaly, že pracovníci čelí v jednotlivých zemích Evropské unie stejným problémům. Jedná se především o nedostatečné třeba zaškolení v oblasti bezpečnosti a práce, jedná se o dlouhé směny, přesčasy, které vlastně nedodržují potom nebo překračují normy stanovené zákoníkem práce. Často vysílání je využíváno také k tomu, aby vlastně zastřelo přímý zaměstnanecký vztah, takže v tom případě se potom může jednat taky o práci na černo. Problematickým aspektem rovněž je to, že firmy často nejsou informovány dostatečně o svých povinnostech vůči zaměstnancům. A sami zaměstnavatelé někdy využívají nebo zneužívají té nejisté pozice vyslaných pracovníků a tak jim například strhávají vysoké částky za zprostředkování práce, zprostředkování ubytování a podobně. Letos na jaře se vedoucí orgány Evropské unie dohodly na revizi tzv. Vysílací směrnice, která říká, že pracovník vlastně by měl mít nárok na stejnou mzdu za stejnou práci na stejném místě. To znamená, že třeba český zaměstnanec, který je vyslaný za prací na nějaký projekt do Německa nebo Francie, by měl mít nárok na stejnou odměnu jako rodilý Němec nebo Francouz. Jaká je reakce našich zaměstnavatelů? Podle Svazu průmyslu a dopravy a hospodářské komise tak ta revize vysílací směrnice není krok dobrým směrem a označují to třeba za Pyrrhovo vítězství. V podstatě vysílají vzkaz, že máme dál konkurovat levnou prací, že firmy nebudou mít dostatečně velký rezervoár levné a flexibilní pracovní síly. Což rozhodně není pozitivní vzkaz a není to podle mě dobrá vyhlídka do budoucna. Ještě v souvislosti s porušováním pracovních norem mě napadá jedna kauza, je to sice specifický příklad z oblasti dopravy, nicméně dost dobře vystihuje ty mechanismy porušování pracovních norem nebo to balancování na hraně právních předpisů. Abych to uvedla, tak začátkem letošního roku v českých médiích se objevila informace o českém řidiči kamionu, který byl sice zaměstnán firmou působící na území České republiky, nicméně svoji práci vykonával v Německu, takže jezdil kamionem v Německu. Tak tento řidič dlouho nevěděl, že má nárok na německou minimální mzdu. Dozvěděl se o tom zcela náhodou během silniční kontrole v Německu, kde ho zastavili policisté. Jeden z nich nejen mu řekl o tom, že má nárok na minimální mzdu takzvané hostitelské země, v tomto případě Německa, ale ještě dal mu kontakt na místní německé odborové svazy, který mu pomohl vysoudit dorovnání jeho mzdy. Co je ještě zajímavé na tomto případě, je právě pokusy ušetřit na tom sociálním pojištění, protože řidič nedostával pouze českou minimální mzdu, to byla jenom jeho základní mzda, k tomu dostával různé dodatky, jako proplacené přesčasy nebo diety a tak dále.
Nicméně stalo se to, že během pracovní doby přihodil se mu pracovní úraz a najednou kvůli té nehodě jeho příjmy klesly o 10krát, protože nemocenské pojištění, na kterém strávil 1,5 roku, se počítá od základní mzdy a v jeho případě byla to právě minimální mzda. Takže najednou ten člověk se ocitl v situaci, kdy jeho příjmy radikálně klesly, samozřejmě měl různé závazky a co člověk může udělat v téhle situaci je buď žít z úspor, pokud někdo je vůbec má, nebo čelit exekucím. Co se týče práce na černo, tak nejznámější kauzou, která probíhala v České republice, byla kauza Rohlík.cz, kdy se jednalo o to, že ukrajinští pracovníci byli posíláni přes Polsko na práci, která ale nebyla dočasná a tudíž nenaplňovala podstatu té směrnice a jednalo se teda o zastřené zaměstnávání. Pokud se podíváme na vysílání pracovníků z širší perspektivy, spadá v podstatě pod fenomén dočasné práce. Jedná se o to, že podle různých ukazatelů jako Mezinárodní organizace práce můžeme sledovat narůstání počtu lidí, kteří pracují dočasně na neplnohodnotné úvazky, týká se jich velká nejistota. Je třeba si uvědomit, že čelíme několika výhledům. Ten první, asi nejdůležitější, se týká automatizace a digitalizace práce. Nedávno šéf německého Siemensu uvedl nebo potvrdil, že v důsledku digitalizace dojde k redukci pracovních míst až o 1/3 v rámci tzv. Globálních řetězců. Česko je samozřejmě součástí tohle globálního produkčního řetězu a zřejmě toho nezůstane ušetřeno. Bohužel opět z reakcí vlastně, nebo spíš nereakcí našich zaměstnavatelů vyplývá, že ani současná česká vláda, ani další instituce nejsou na tenhle zásadní přechod připraveny. No a s tou vysílací směrnicí to souvisí tak, že pokud je řeč o tom, že vysílaní pracovníci jsou prekarizovaní, měli doposud velice nejisté pracovní podmínky a byli vystaveni dost velkým hospodářským tlakům, tak vlastně ten problém prekarizace a snižování pracovních standardů a práv se velice brzy může týkat čím dál tím většího počtu Čechů právě v návaznosti na vlastně ztráty pracovních míst a ten fenomén digitalizace a automatizace.